sobotu 23. července se v areálu Nového Rybníka konala čtvrtá příbramská neckiáda. Více se dovíte v naší reportáži. Kterou za přispění mnoha sponzorů uspořádal spolek Půlnoc. Počasí akci přálo a tak za písní kapely Paradox a dobrého piva z Podlesí posádky dělali poslední úpravy na svých plavidlech. Programem celé akce provázel zkušený Radek Ctibor a na vše dohlížel kromě zkušené poroty i prezident spolku Půlnoc Ondřej Dufek. Je to čtvrtý ročník, vlastně měli jsme jednoroční pauzu, jinak jedeme vlastně už 5 let v kuse prostě tuhle tu akci. Kolik posádek se přihlásilo? Dneska tady máme 5 posádek, nějaký posádky jsou z Půlnoci, nějaký vlastně se přihlásili mimo. Takže jsme rádi, že i jiní účastníci se přihlásili. Když bylo vše připraveno, zápolení posádek 4. příbramské neckiády začalo. Jejím prvním úkolem byl závod v obeplutí ostrůvku. Bylo docela zajímavé sledovat jednotlivé zvolené styly, které k obeplutí ostrůvku posádky zvolili. Suverénně v této disciplíně zvítězil tým Pirátů z Karibiku. Po krátké přestávce, ve které týmy promýšlely taktiku, začala další disciplína, a to námořní bitva. Ta spočívala v tom, že vybraný člen z každé posádky dostal na hlavu speciální terč, které přinesla rozhodčí Klára. Dále každá posádka dostala vodní stříkací pistoli, kterou se snažili tento speciální terč prostřelit. Té posádce, které terč zůstal neprostřelen, zvítězila. Bitva to byla úkrutná, ale vítězně z ní vyšla posádka spolku Půlnoc. No, mně se tady letos hrozně moc líbí teda, když jsme tady poprvé a byli jsme dříve na jiných neckiádách a tady je to fakt super, protože kapela hraje dobře, občerstvení je tu dobrý a soutěž je zatím dobrý, nepotopili jsme se, tak všechno dobrý. Je to tak, nepotopili jsme se, je to jednak velice důmyslným vytvořením plavidel, většina těch plavidel plave na pneumatikách. Jsou tady plavidla třeba i z polystyrenu, poháněná, nadnášená polystyrenem. Celkově těch plavidel je tady asi 6 a myslím, že tenhle ročník je velice povedený. Super! Skvělý! Super! Vyšlo i počasí, všem děkujeme a doufám, že příští rok tady budeme znova. Máme nejlepší vor. Zatím máme za sebou 2 disciplíny, máme za sebou rychlostní a máme za sebou bitvu námořní. Čeká nás ještě vlastně volná jízda a nějaký jakoby hodnocení plavidel a tak. Samozřejmě, že organizátoři si připravili i bohatý doprovodný program. Jaký to byl? Pozvali jsme si vlastně skupinu Paradox, která doplňuje hudebně tu akci a tak nějak jsme to dávali prostě dohromady, co nás napadlo, aby to bylo zajímavé prostě pro lidi, pro posádky, pro děti, pro dospělí, pro všechny. Na celou akci z hlediska bezpečnosti a regulí fair play dohlížela porota a na vodě již tradičně starý mořský vlk, který nám řekl. A neckiáda je ta dobrá, to počátí to vyšlo, já jsem tady už poněkolikátý. A jak byli organizátoři spokojeni s návštěvností akce? Lidí je dost, je to fajn, že vyšlo počasí, že se sem lidi přišli podívat, jsem rád, že tu prostě někdo je. Příští rok budete pokračovat? Rád bych, určitě. Na neckiádě byli přítomní například i někteří zastupitelé našeho města, kteří nám k tomu řekli. Co se týká této akce neckiády, tak jsem se zúčastnil zatím všech 4 ročníků.
Řekl bych, že to má vzestupnou tendenci a jsem rád, že dneska vyšlo počasí, lidi tady přišli, tady výborná hudba, výborná nálada, tak co k tomu jít říct? Tak díky moc divadelnímu spolku Půlnoc za tuhle úžasnou akci, kde jsou, nebála bych se říct, stovky lidí a přeju jim úspěch do dalších ročníků a ještě víc účastníků. A bylo by fajn, kdyby takových akcí Příbrami bylo víc. A jak to nakonec dopadlo? Vyhrála posádka Pirátů z Karibiku, druzí byli pravěký lidé Kameni a třetí skončila posádka Půlnoci Deja Vu. Ale vlastně vyhráli všichni, kteří se této pohodové letní akce zúčastnili. Tak za rok nashledanou.